Pan Odvárka je tady? Je. Tak, podíváme se na novinky, co máme tady. Moje oblíbené dopravní značky, 30, a pod tím je napsáno neplatí pro idioty. Tohle je moc hezký inzerát. Hledám 20 lidí s napsanou závětí na vyzkoušení mého přípravku na hubnutí. Ale důležitá ta závěť. Je mi tu zima, to je vzkaz od doktora, to mám taky rád. Je mi tu zima, tak jsem odjel za teplem. Sestře, zima není, tak je tady. 13.2. tu snad budu. Mudrý Jindřich Mach. Těšíme se, pane doktore. Tak. Prosím vás, tohle je fotka Miloše Zemana na lyžování, ale z druhé strany prý vypadala takhle. Tohle taky dobrý inzerát. Hledám někoho, kdo si odveze mou ženu. Má 38 let, neumí nic. Snad jen v posteli hřeje. Odměna 2000 korun. Tohle myslím je z Českých zpráv všechno. A teď se podíváme, jak Donald Trump podává ruku. To vám o něm leda co napoví. Prosím, podívejte se. Americký prezident. Myslím si, že pokud jde o prezidenty, mají v Americe o zábavu taky postaráno.